Takže ahoj, máme tu další video a dnešní video bude sice kratší, ale o to víc bude náročnější a dáme si takovou výzvu, takovou challenge na vnitřní stranu stehen. Tak jdeme na to. Začneme tak, že si lehneme na bok, podložíme si hlavu, horní nohu přehodíme přes tu spodní, zahákneme si nějak, aby nám to bylo pohodlné, buď takhle na špičku nebo na celé chodidlo, nebo si ji klidně takhle můžeme přidržet. A teď vlastně budeme zvedat tu spodní nohu, ale budeme ji zvedat tak, že si uděláme takhle jakoby fajfku, nebudeme mít špičku, ale prostě tu fajfku. A tu nohu budeme zvedat za patou, tím vlastně zatneme nebo budeme používat hlavně ten sval, který potřebujeme, ty vnitřní strany stehen. Tak, jdeme na to. Aspoň takových 20 nebo prostě do té doby, než nás to začne pálet pořádně. Já to opět nebudu moc počítat, protože vám něco budu kládu se tu toho. Já jsem tohle video chtěla natočit už dlouho, protože mi často píšete vlastně, jak já cvičím na vnitřní stranu stehen, a tak jsem chtěla dodat nějaký tipy, nějakou inspiraci, co si doma zacvičit, a myslím, že tohle cvičení je fakt jako hodně účinný jakoby na tu vnitřní stranu stehen než různý stroje a takhle. Já jsem tady aspoň takového názoru, protože těch strojů a různých cviků se závaží moc není právě na tuhle stranu stehen, takže si myslím, že tohle cvičení s vlastní váhou je daleko efektivnější. Tak ještě aspoň pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Teď si vezmu tu horní nohu a jenom si ji opřeme takhle jakoby za celé tělo a budeme dělat to, zase to samé s tou nohou, zase ji zadat za tou patou. Tak jdeme. Tady je docela i těžký držet stabilitu, ale věřím, že to zvládnete. Aspoň ještě 10. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ještě pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak. Teďkon si zase vezmeme tu horní nohu a zase ji přehodíme přes tu spodní a budeme teďkon dělat tento pohyb pouze jakoby to samé, co jsme dělali, ale na dvě doby. Což znamená, že pojedeme vlastně raz, dva, raz, dva dolů. Raz, dva, raz, dva dolů. Tak, jedno na to dvě doby. To už jako mě teda pálí extrémně. Ale doufám, že to s vámi vůbec jakoby zvládnu cvičit, jako. Protože je to fakt náročné. Tak, ještě aspoň pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, ještě pár. A hlavně se snažte, když jdete z té druhé fáze až nahoru, tak tu nohu zvednout, jakoby co nejvíc to jde. Tak, ještě tři, raz, dva, tři. Tak, teďkon asi tušíte, co přijde. Přijde to, že si dáme tu horní nohu dozadu zase a tohle pojedeme to samý na ty dvě doby. Tak jdem. Pak si hlídejte tu fajfku a hlídejte si nataženou nohu, abyste zvedali tu nohu co nejvýš. A abyste hlavně ten sval jakoby cítili, abyste to procítili. Protože to je fakt důležitý u toho cvičení. Nejenom prostě si takhle zvedat nohu, ale fakt jako se soustředit na ten sval. A takhle jakoby používat při tom cvičení. Tak ještě pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, teď konci vezmeme zase tu horní nohu, přehodíme ji na zpět a budeme dělat jenom malý hmyty. Tak jdem. Jenom takovýhle úplně prťavý hmyty nahoře a dáme jich aspoň 20. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest,
7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Už to pálí, co? Tak, teď zase dáme nohu dozadu a jdem to samý. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak, jednu nožku máme z krku, nebo ještě se k ní vrátíme, ale s jinýma cvikama a jdeme na tu druhou. Což bude stejnýma svakrholky, takže se připravte. Tak, zase si přehodíme horní nohu přes spodní, uděláme si fajfku a jdeme nahoru. Pět. Deset. Aspoň ještě 10. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Zadní nebo horní nohu dáme dozadu a jdeme nahoru. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět. 6, 7, 8, 9, 10. Už to pálí, co, holky? Já trošku umírám, ale jako zvládnu to s vámi. Tak, teď pojedeme ty dvě doby. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, dáme nohu dozadu a zase dvě doby. Raz, dva, čtyři, pět. Aspoň pět ještě. Raz, dva, tři, čtyři. Umírám, už umírám. Tak, teď postavím ještě vlastně ty malé hmoty, že začíti vydat. Tak, zase horní nohu přes spodní a jenom malý hmety nahoře. Ještě 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak teď mám s tou zadní nahoru, zadní vzadu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Tak co, cítíte to aspoň trošku? Teď mám si můj oblíbený cvik, na který se těším. Protože moc lidí ho nezná a je fakt super na tom něčem, kterou se je. Takže lehnete si normálně prostě na záda, natáhnete si takhle nohy do vzduchu a teď konci naopak uděláte špičky, prostě natáhnete si ty nohy co nejvíc a budete ty nohy dávat jen takhle od sebe. Nahoře vždycky takhle prohodíte a jenom jdem takhle. Teď si podložím hlavu. Tohle je fakt úplně super cvik, protože opět ležíme jenom a makáme nohama, takový cvik mám nejradši prostě, tak jsem říká v minulém videu. Aspoň takový 20. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, 8, 9, 10, ještě 10, už dáme, raz, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, poslední 10. Tak, teď uděláme něco podobného. Opět budeme ležet na zádech a dáme si nohy si vlastně dáme takhle, potom si je skrčíme, abyste vlastně měli takový Včko v nohou a uděláme si opět fajtky a jenom ty nohy budeme takhle natahovat do strany. To úplně cítíte, ten sval, tu vnitřní stranu stehen, jak vlastně pracuje. Tak, jedem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, teďko si zase natáhnu nohy a pojedeme na dvě duby. Jak jsme vlastně dávali ty nohy od sebe, tak teďko to samý akorát na dvě duby. Tak uděláme si špičky a jdem do poloviny dolů. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Tak já jdu počítat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 9, 10. Možná mě teď zabijete, ale ještě dáme takových 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Doufám, že jako nejsem jediná, kterou tam vnitřní transfer pálí jak blázen, takže doufám, že to aspoň taky cítíte. Tak a teď mám zase takhle to natahování nohou, taky na dvě duby. Raz, dva. Tak já jdu počítat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, 9, 10, ještě 5, raz, 2, 3, 4, 5, tak. A teď už pro nás máme jen poslední cvik, tak to už zvládnete. Nebo já vím, že to zvládnete, ale abych to zvládla já vůbec. Tak, natáhneme si takhle nožky, děláme si špičku, opět, a budeme tu nohu, jak jsme vlastně dávali ty nohy takhle dolů, nebo takhle dolů, tak teď máme dávat jenom jednu. A úplně pomalinku, co nejvíc pomalé, co jde. Tak jde. A nahoru. A nahoru. Tuhle se snažíme mít fakt zafixovanou. A skoro vůbec s ní nehejbat. Snažíme se fakt jenom úplně pomalinku tou druhou nohou se snažit dostat až skoro nad zem. Ať se to třeba nezdá, tak tady pracuje i břicho. Ale hlavně je teda ty stehna. Tak, ještě aspoň 5. Raz. 2. 3. 4. 5. Tak, já se takhle otočím. Omlouvám, že jsem k vám takhle zády, ale chci, abyste to fakt viděli, jak to cvičím. Tak jen teď opačnou nohou. 2, 3, 4, 5, 6. Máme za sebou, já doufám, že se vám video líbilo, že jste fakt cítili ten sval, který jsme přesně cvičili
a že to pro vás byla taková challenge stejně jako pro mě. A pokud se vám video líbilo, tak bylo poprosit dát like, po případě sdílet. A nezapomeňte tagovat na Instagramu hashtag boj za nový tělo. A já se s váma loučím a budu se těšit na příští video. Tak čau!